Chci zase natočit video, že jedeme pro dalšího vraka. Doufám, že to vás nekoupíš a pojedeme dvě hodiny zbytečně. No, ale hlavně si natoč, že se dneska oblikl tematicky. Výborně, ano. Kdybyste viděli, jak jsi mě prohlíželi v tom autorizáku, jak jsi tam byl. Ale jo, a pak si se mnou ještě podával ruku, když mi to předával to auto. Tak doufám, že teďka ty... No. A já prostě... Ale to říkal, to tady, tady něco 18 plus, on má tady nějaký hračky. Co jsi tam hodil, píčo? Co to je? To jsou ty převozky. Převozky. Tak už jedem. Pro kupečko v ISU bez dokladů za 18 tisíc, přátelé. To slevy na 15, to jo, stále. Za 15 to dá. Teď mi napsal, že je to u firmy TSR Šrot Ostrava. To jsou vtipný, jak jsem to... Cigánský světla! Jo? Jo? Na prodej nebo na dej? V podstatě zadarmo, vole. Cesta domů. No a na nic. Ten plyn to jezdí? Na tvoje poměry. Je to krásný. Ne, jo, ty blatníky nejsou rezavý vůbec? Ne. Co? No, výfuček to má všecko, vole. Drž hubu, ticho. 13. Za 16. Co? Je to na piču. Že jsme to koupili? Prcina, hele, už mě tady sleduje. Jakby, mě to Fíla popsal. To je ze mě hotová. Mě to Fíla popsal, jakože... Že to je leštěnka? No, jakože... Ale vole, to je leštěnka. Hej, to je fakt dobrý. No. Že to je leštěnka. Jo, jako ty peníze, to nádherný. Namočilo se, to je celá mokrá a plesnivý. Fílo, musíme dát výměnu. Tady nejde nastavit sedačka, je tady sedačka na ležáka. Takže musí, to musíš řídit ty. Fuj, tady smrdí nějaký, vole, sračky, že? Jak se tady stavují okna? To nestane. To je na elektriku, to no. Tak chlapi, koupili jsme toho mazlika. Ale on jak říkal, že to je rezavý, ale akorát, že vůbec. Tam jsou normálně zvedací body všechny. Takže přátelé, je tady vylomená spínačka a nejsem si úplně jistý, jestli se ten volant sekne nebo nesekne. Ale jinak mazlík jako. Ty máš strach? A jedeme po dálnici nebo mimo dálnicu? Za prvé a za druhé nemáme známku. Blbost. Ona má úpal. Ne. Pozor! Teď jo. Jsem to sundal, ne? A tady je další. Co další? No tady je ještě další, vole, guma. Co musím ještě sundat? No teď jsem trošku stál. Je, ale to je dvojitý volant, to je jak ta Rubíková kostka, nebo jak se to jmenuje? Panenka. Jak se to jmenuje? On tady teďka půl hodiny škubal volant a když ho zeškubal, tak zjistil, že to má ještě jednu tu stejnou vrstvu. On vypadá, kdyby byl chvíli v rybníce. No, tady ta kapota je trošičku bolavá, koukám. Teď to se vezme na vapku. Já mám kladívko. No. Můžeme to vyrovnat tady. Jsi na tu tvoji vapku? Jsi na tu tvoji, tak to je v prdeli. Yeah. Ne, to nedělej. Ne, to by mě nenapadlo. Ve... No tak vole, s propiskou. A není tam nějaká baterka, blikačka z kola? Jako, ale čistě teoreticky, kdybychom vzali tu svíčku a dali bychom to před to, víš, úplně. Já bych normálně ho vzal, zapálil a hodil takhle vničkem do toho. To je vždycky zhasne, když to na hřbitově takhle házíš do té no skrinky. Jo, tak ale teď by to nezhaslo, tam nebude vole foukat snad. Normálně můžeme vzít telefon a dát ho tady před to, jak kdyby. No jo, ale můj telefon je vole v zábřeze, Nikčen, ten potřebuje kvůli volání a malej taky potřebuje volat, takže jedině tvůj. Hm? A ty to natáčíš, takže smůla. Tak já to můžu dát takhle, se svítilnou a natáčet to takhle. Když se na to takhle podíváš, tak na první pohled bys poznal, kdyby to neposlal, kdyby to nemělo ty cigánský světla. To je dobrá, no.
Nemáš jich víc? Tvrdej bopa, až nás zastavil fyzli, tak to bude měkej prd. Jakože když máš polský značky, tak můžou to auto zabavit. Pokud u sebe nemáš kupní smlouvu. Protože mají strach, že to auto není to auto. No, nebo že je kradený. Jakože můj tata není můj tata. Výborně, děkuji. Já bych to v klidu. Takže přátelé, teď se ještě na tyčce vracíme přes celou Ostravu, protože jsme si domluvili kroužek imobilizéru a že bychom to teoreticky dokázali nastartovat to auto. Dělám poděl! Koně dělají za mě! Takže přátelé, mělo to být za 18 a skeceli jsme to na 16. Kupéčko za 16 000 ISO. Myslím, že krásná cena. Tady je i ten. Dot? Ne, to se jmenuje Maxi Dot. Nebo něco takového. Ne, to je na obkávce. To se jmenuje, ty vole, Klimatronic. BC, to je velké BC, nebo střední BC, nebo malé BC. Je to z toho. To je velký, to není velký. Ano, to můžu zpeněžit. 50 na kapse. Váš? A u toho hýbeš s tím klíčkem a on... Jakože, tak ty ho tam brutálně vtěsníš? Jo, já ho tam brutálně mršně a rychle vtěsním. Tak. Aha, no. No. A pak musíš prostě najít tu polohu a pak to bude, vole, vytáhnout. Správná poloha. Takže, tady pak strčíš tohle. Tady prostrčíš tohle. No to přepojí na propambután. Hej, ono to, ty vole. Tak to si děláš prdě. Akorát se zvědavit, co bude dělat, když se to zdechne, vole. Tak tomu jsem nevěřil jako ani hovno. No vole, co tady šaškuješ s tou tyčkou, to odpoj. No jasně, normálně takhle obmotáme gábl. Dále kolem tyčky. Ne, my máme kabely sebou. Oni mají kabely. Máme kabely měděný. No. Tak dlouhý. Tak dlouhý. Ne, my máme startovací. Startovací nebudou dost dlouhý, ne? Spojíme dva. To mám vzadu. Jo, no, tak to tady bude skřít uprostřed, vole. Tak to můžeme zvolat. Tak to dostane. Já dám to. Vole, tak to natáhni tenhle gábl. To začni natáčet okamžitě. No, ten je dlouhý, dívej na něj. Tak moment. Oddělej ho. Nech ho tam. To je dobrý, to je plusák. No ale na alternátor. No ale to nevadí, to jde na starter a... Prostě jo, no. Takže jenom natáhneme tenhle gábl k tobě a přes startovací káble. Olej, čověče. Ale teď je otázka, jestli to bude tady brát, vole, toho kostru. Tome, já to mám na hlavu, pičo. To tady všude do auta, ne? No ale... Já jsem tam dal jenom dvě otočky, já nevím, proč mě tak plítváš. Takže přátelé, koupili jsme kroužek a zjistili jsme, že je vadný alternátor, že to auto nedobíjí. Takže jsme to udělali tak, že jsme tady z toho auta natáhli takhle krásně plusový káblík, takhle dveřima, toto jedno s druhým, takhle dozadu, zde. Zde jsme to spojili dalším káblem z muziky, kterou jsme vyškubili tady z tohohle vozu. Následně jsme to připojili na baterku a tím pádem máme připojeno plus. Minus se bude prosím pěkně tahat pomocí kostry zde, tady přes tohle, následně tady, tak, zde a na kostru tohoto vozu a tím pádem by nám měly fungovat světla. Pam, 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 pam. Jeden po dálnici, teďka, když máme natažený světla, určitě to bude fungovat. Počkej, ono to nefunguje, ono, proč to nesvítí? Haló? Proč to nesvítí? Moment, my si tady sypou katalyzátory po zemi. A nyní můžu s velikým potěšením říct, že to nefunguje, takže jedeme za tmy, ale je to jenom 150 km domů z Ostravy. Na Zábřeh! Já jsem teď přiznal, že to nefunguje. Doprava na Zábřeh! Doprava! Na Zábřeh! Chvíli jsme měli kostru.
on tady ve 160 zkouší, jestli chytl kostru, vole. My jsme chvíli fakt cítili. Musíš najít doleva. Ne, ono to, on totiž brzdil. On když zabrzdil, tak jsme chytli kostru a svítilo to. Možná jsme to měli trošku tu tažnou tyč prostříkat kontaktolem. No. Fakt to chvilku svítilo. Skvělý. Náš plán skoro fungoval. Super. Půjdeme se spíš podívat, jestli nemají něco za tím mekáčem v kunťasu. Tome. Oni to prý vyhazují a nic tomu není. Třeba tam bude nějaký cheese.